Český rozhlas Vysočina je mediálním partnerem dokumentární série věnované rybolovu, která nese název Za rybami světových moří. Zatímco první díl byl věnován Ománu, v druhém se tvůrci rozhodli navštívit Norsko. Ale kam se vydali točit třetí díl? To zjistíme. Já jsem moc ráda, že pozvání dnes do pořadu Dobré dopoledne přijal Tomáš Poul. Dobré dopoledne. Ahoj. Dále také Zdeněk Kředucha, zvaný Rybostroj. Dobré dopoledne. Petru zdar. A jsem ráda, že konečně ve vysílání můžeme přivítat i ústřední hlas dokumentární série Romana Svobodu, známého moderátora a výraznou osobnost České televize, kterou, řekla bych, většina diváků zná především z pořadu Na stopě, který je velmi oblíbený. Dobré dopoledne vám přeji. Přeji vám taky dobré dopoledne. Začneme, pánové, tou destinací. Já jsem říkala, že jste byli v Ománu, byli jste v Norsku, ale co si budeme povídat? Covid asi bezesporu zasáhl i do výběru toho místa, které jste nakonec zvolili pro tvorbu třetího dílu. Tak kam jste se vydali? Vydali jsme se do Chorvatska. Určitě ten covid je prostě nepříjemný v tom plánování, protože člověk si nemůže jen tak vymyslet, že by jel na druhý konec světa. Prostě to nejde. Takže jsme přistoupili k té variantě, která je blízko. To Chorvatsko je tady, dá se říct, za humny, takže jsme tam za chviličku 8 hodin cesty. No a samo nás překvapilo. V čem bylo to největší překvapení pro vás? Překvapení bylo asi v tom, že byť se bavíme tady o malý jadranský louži, takže i vlastně v malým rybníčku se dají chytat velký ryby a ty ryby velký tam opravdu jsou. Doporučuji podívat se na náš třetí díl, protože spoustu lidí, dovolenkářů, kteří jsou zvyklí jezdit na plážovou dovolenou, tak vůbec netuší, co tam kolem plave, a tohle bude taková pěkná ukázka toho. Je dobré mít právě na ten zmiňovaný rybolov třeba i nějakého průvodce, nebo člověk může vyrazit na člunu sám? To stoprocentně, protože v tom Chorvatsku je hrozně důležitý mít někoho, kdo to tam velmi dobře zná, kdo zná ty podmořské hory, kdo zná, jak migrují ryby a podobně. A pokud takového člověka máte, tak ten úspěch je, nechci říct, zaručený, ale dramaticky se vám zvyšuje šance na to, že budete úspěšní při tom rybolovu. Když vyjedete sami, tak je to velmi obtížný a kolikrát jsme to i zkusili. A na to, že jsme, myslím si, že docela dobří rybáři, tak to nebylo úplně moc dobrý. Vy jste chtěli ušetřit za průvodce, že jo? Určitě to za to stojí, prostě toho kapitána si tam objednat a jet s ním. Ještě zmíníme ty destinace, které jste nakonec si vybrali pro lov v Chorvatsku, tak která místa to byly? Podle informací, které jsme měli, tak nejlepší oblastí na lov tuňáků a těch velkých oceánských nebo morských ryb je oblast Zadaru, takže na tuto oblast jsme se chtěli soustředit a sem jsme vyrazili. Kolikrát jste jeli do Chorvatska? Byla to jenom jedna cesta? Byly to naše tři výjížďky a všechny tři stály za to, protože byly hodně originální a pokaždé jsme prostě zažili nové zkušenosti. Třetí díl. Člověk si řekne, že tvůrce možná už bude trošku vyčerpaný z těch nápadů. Vy, co by kameraman, režisér, zároveň také scénáristi, jste určitě přemýšleli, jak ho udělat jinak. A my se o tom budeme povídat už za pár minut v našem vysílání. O dokumentární sérii Za rybami světových moří, tentokrát z Chorvatska, si povídám ve vysílání s Tomášem Poulem, Zdeňkem Řeřuchou, zvaným Rybostrojem, a také Romanem Svobodou. Výrazná osobnost České televize, moderátor pořadu Na stopě a hlavně ústřední hlas série dokumentů. Mě by zajímalo, jak do té tvorby třeba mohl zasáhnout i Roman Svoboda. Určitě nás hodně ovlivnil, no, protože nám do toho vnesl jako takový trošku jiný pohled. Jo. Když jsem začal dělat první díl, tak to bylo ryby, ten jenom viděl prostě ohlej prut a 40 minut prostě boje s rybou a vysvětlování, na co všechno chytá, nechytá, a Romča říká, hele chlapi, takhle to nejde, musíte to prostě pojmout tak, aby to zajímalo i běžného člověka, když to řeknu takhle, posluchače nebo pozorovatele. V České republice je řádově 300-400 tisíc rybářů, možná milionu, takže hezká cílovka. Nicméně jako, já si myslím, že každý projekt by měl směřovat jako nejenom na tu cílovou skupinu, ale na všechny lidi. To znamená, že já, když jsem se díval na ty, nebo namlouval jsem ty první dva díly, tak jsem klukům říkal, a to jsme předeslali, že já jsem jim nemluvil do obsahové stránky věci, do obsahu dokumentu, tak jsem říkal, hele, dostaňte tam něco, jo, kromě toho rybaření, jo, jak Tomáš říkal, jako ohlý pruty a tak dále, jo, jako kdo tomu zase až tak kromě rybářů rozumí, že jo. A kluci, když byli v Ománu, tak tam měli jednoho z průvodců a jsem říkal, kluci, aspoň jste se zeptali toho kluka, kterému jste zaplatili, nebo jeho firmě jste zaplatili třeba, nevím, 1000
dolarů za den. Jak třeba bydlí, jestli má na jídlo, nebo jestli bydlí v chatrči, jestli tam má elektřinu. Jsem říkal, to by mě zajímalo. Nejenom jako ta rybářská stránka. Jo. A jsem říkal, a taky jako když se něco nepovede, tak to tam dejte taky. Jo, když někdo spadne do vody, lidi jsou rádi za každé neštěstí. Že? Ale já bych řekla, že to měl úspěch, no? Protože to jsme tam viděli v druhém dílu, pokud se nepletu. A to uvidíte i ve třetím. No a teď, když tedy se vrátím k tomu samotnému scénáři, tak ten píší kluci, nebo vy do toho, Romane, můžete zasáhnout? Ten píší kluci a já, protože už ten film je vlastně jako postříhaný, když já se k němu dostanu, tak nechci zasahovat do obsahové stránky, tak si udělám jenom korektury, podívám se na těch jako zhruba 12-13 stran textu, což je řádově 23-25 minut, tam si udělám nějaký interpunkce, však víte asi, o čem mluvím, kluci možná taky, nebo možná ještě ne, já nevím. Ti podle mě jenom sedí. Oni jdou se mnou, my to ani netočíme ve studiu, je to tedy nahrávací studio, ale my si sedeme vždycky do režie a já čtu, kluci musí být potichu, občas vidím, jak se jim nazvedávají ramene, jak mají pocit, že napsali něco vtipného třeba. Ale ne, do obsahové stránky nezasahuju, to jsem si říkal, jako ne, odsud podsud. No, ptám se na to i proto, že vy sám osobně jste vášnivým rybářem. Jsem, ano. Proto, jestli ano. Vás to třeba jako neláká říct, hele kluci, tady byste mohli teda ještě tohle z toho a tyhle ryby budeme chytat. Jel jste nikdy s nimi vůbec? Ne, nejel, ale až teď jsme si slíbili, že zajedeme asi do Norska. Bohužel nemám čas, ale bohu dík kvůli své práci, která mě zaměstnává, takže každý týden musím jet na vysílání, takže kluci, kteří jezdí mimo červenec, kde já mám volno, prostě s nimi nemůžu. Jo. To znamená, že já můžu jenom tak jako z dálky jako korigovat, navigovat, takže oni, když napíší někde na Facebook, hele, dneska jsme chytili, nebo měli naprutu rybu, ale ona nám spadla, tak jim píšu, kluci, to si nechejte pro sebe až do toho filmu, ten divák musí jo. být napjatý, jo, jak to dopadne, jo, nemůžete nic prozrazovat, takže takhle do toho zasahovat to ano. Takže tím pádem už o Chorvatsku teď nic neřekneme. Ve vysílání Českého rozhlasu Vysočina si dnes povídáme o dokumentární sérii Za rybami světových moří. Tvůrci jsou Tomáš Poul, Zdeněk Řežucha a také Roman Svoboda, který propůjčil svůj hlas a je, řekla bych, nedílnou součástí toho několika dílného dokumentu. Ještě se přeci jenom vrátím k té vaší spolupráci. Když vás, Romane, oslovili, že by chtěli, abyste se stal tím ústředním hlasem. Oni mě neoslovili, nebo oni mě to řekli, oni to konstatovali. To byla jasná věc. Ano, jasně. Ano. Takže vy jste neměl ani možnost. Neměl. To bylo totiž po jednom večírku ve vinném sklípku. No a to člověk slíbí úplně všechno. Že? Takže kamarád, taky rybář, nás pozval na posezení do vinného sklípku na Jižní Moravu a tak večer jsme se propili do pravd. Tak. No a pravda byla taková, hele Romane, my to teď točíme a ty to nemluvíš. Jo. Takhle to. Největší spolupráci uděláš vždycky. Vždycky v takovýmhle prostředí. No. Rozpoložení dobrý. Je to no. Tak. Klaplo to, funguje to. Třetí díl je na světě, povedl se. Konec konců naši posluchači už se na něj můžou podívat. Je i na Facebooku, bude i na našich webových stránkách. Ale možná ještě se vrátíme k tomu Chorvatsku. Přeci jenom vy jste říkali, že už nic neprozradíte, ale já se stejně ptát budu. Předpokládám, že to zase není jenom o rybaření. Je to tak, dali jsme na Romčově rady a zaměřili jsme se i na jiné stránky toho Chorvatska, nejenom na rybolov, ale i na turistiku a na to, jak se žije na opuštěných ostrovech, kde jsme natáčeli hlavní ostrov Žirje, ostrov Žut, kolem Národního parku Kornaty, nádherný místo, doporučuju turistům, jít se tam podívat. Tam se vrátíte o 50 let zpátky do toho prostředí, v jakým to tam je. To je něco, že prostě člověku spadne brada, když si řekne, že to vůbec není ani možné, aby to někde mohlo takhle fungovat, tak jak to funguje tam. Takže jsme se pokusili to tam taky trochu zmapovat, ten život. Měli jsme tam takového skvělého průvodce, že jo? Který nám to tam všechno ukázal, všechno nám řekl, takže pro ty expedice byly vydatný po všech stránkách a i potom, že když přijedete z moře, a jste celkem unavení a potřebujete se vysprchovat, protože jednak
smrdíte po rybách, jako, a jednak jste spocení, jo. Celý den na vás paří sluníčko, je to prostě neskutečný. Pardon, ale to je dobře, když to z toho filmu leze, jo. Ten divák to musí cítit, ten váš bez pochyby, ale ono, když 3 dny se není kde vysprchovat, protože tam prostě není pitná voda nebo jakákoliv voda, jo, a zrovna třeba měsíc nepršelo a tam zachycují dešťovou vodu a prostě není voda. A druhý den vám dojde. A druhý den dojde tak. A ještě spát na manželské posteli s Tomem, to bylo teda něco, no. Tak jste tam byli 3, tak jste si smrděli sami sobě, no. Jo, já teda si myslím, že jsem smrděl víc jak ty, jo, jako za to se ti omlouvám, ale... Kam až my se dneska nedostaneme? No, já bych od toho, kdo víc smrděl, raději přešla k tomu. Vy už jste se dostali tak daleko, že v rámci bezesporu toho 3. dílu se dostáváte i k tomu, že máte možnost testovat různé vybavení, pruty a oblečení, což je podle mě skvělá věc i pro vás, co by rybáře. Určitě je to pro nás příležitost, ale taky příležitost pro ty firmy, aby s náma začaly spolupracovat. Jo, takže my testujeme vybavení nejenom to rybářský, ale oblečení, všechno možný. A posouváme tu hranu všech těch věcí opravdu dál a dál. Říkáme taky těm výrobcům, co by mohli zlepšit, co by mohli udělat jinak. Takže je to i určitá příležitost pro jakýkoliv značky, aby nás oslovili a aby s námi tu spolupráci navázali. Za rybami světových moří, to je dokumentární série, o které si dnes ve vysílání Českého rozhlasu Vysočina povídáme. Chorvatsko, to je destinace, kterou si tentokrát tvůrci dokumentární série Za rybami světových moří vybrali a zdokumentovali ji nejenom pro milovníky rybaření, ale i pro milovníky cestování. Hosty Dobrého dopoledne jsou dnes Tomáš Poul, Zdeněk Řežucha a Roman Svoboda. Ozval se vám třeba za tu dobu už někdo, že díky těm vašim dokumentům začal rybařit, že ho to natolik chytlo, že fakt jel do toho Norska chytat ty ryby a že to bylo skvělý? Spousta lidí nám píše, že se nechali inspirovat a dali se na rybaření, což nás těší. Je to velmi krásný sport, velmi krásný koníček. A taky spousta lidí, i zkušených rybářů, nám píše, že se zase naučilo něco novýho a to nás taky těší. Prostě tam je furt prostor na něčem novým pracovat a spoustu lidí to zajímá. Ten okruh lidí se čím dál víc zvětšuje, čím dál víc lidí zajímá ta naše práce a my v tom nehodláme přestat. Máme před sebou zase nový výzvy. Jestli můžu jenom takovou malou poznámku, když kluci vlastně jeli i kvůli koronaviru do Chorvatska, tak já bych na ně opravdu nevsadil ani pětník, že tam nachytají nějaké ryby. Jo? Protože já jsem kdesi četl, jsem to dneska povídal, že třeba přes polovinu spotřebovaných darů moře se dováží od z jiných destinací než chorvatských. A co já jsem slyšel, že v tom moři opravdu jako těch ryb moc není. Takže i pro mě, pro rybáře, to je objevná informace, že tam ty ryby jsou a že se dají nachytat. No, jestli je nevychytali teď kluci, že jo? Ty poslední, co tam poslední ještě... ryby v Jadranu. Za to mohou zase Češi. Těch ryb je tam obecně méně, jak třeba v Norsku, to se nedá moc srovnat, ale jde spíš o to, že člověk si prostě sedne, za pár hodin je prostě na místě a může si zkusit tu rybu chytit a když to štěstí bude mít správného kapitána a bude v tom správném termíně tam, tak tu možnost, tu šanci tu rybu chytit má, že jo? Přesně tak. A to jsme chtěli ukázat, no. Na co jste chytali a čím jste chytali? To já bych neprozrazoval právě. Dobře. Jako rozhodně to... Kdyby řekni to, Chorvatsko má prostě atmosféru, že jo? Tam ten přístup těch domorodců, těch lidí k vám je úplně jiný. Rádi vám ten váš úlovek uvaří, připraví, prostě je to úplně skvělý k tomu domácí víno. A jsou takový přívětivý otevření. A to rybaření je jenom taková třešnička na dortu, jo, v tom Chorvatsku. No ale abych se k tomu vrátil, tak přece jenom chytali jsme třeba na živou oliheň. Ale víc prozrazovat nechci. Ne, nebudeme ani víc prozrazovat. Ke každému dílu vychází i z Brusu nový song a taky videoklip. Tak o čem je ten song? Pojďme ho trošičku přiblížit víc, co by od vás, tvůrců. Nám se líbí, co ryby, jak je máš to... Já teda nejsem žádný skladatel, to seš ty, ty seš autor písniček a já tě musím pochválit, protože fakt je superová. Tak necháme na posluchačích, tak doufám, že se bude líbit i jim. Každopádně ta písnička je o tom, že ten život nějakým způsobem letí, běží a v tom životě prožíváme kromě pracovních věcí, nějaké hezké věci, cestování a tak dále a chceme si je zopakovat. Určitě, jako kdo byl někdo v Norsku nebo i třeba v tom Chorvatsku kdekoliv zažil něco hezkého, tak si říká, kurla, tam to bylo hezký, pojďme kluci, pojedem, vrátíme se, zažijeme to znovu a je úplně jedno, jestli tomu člověku je 30 nebo 75, jo.
kolikrát si člověk pak uvědomí, když je třeba starý, si řekne, kudla, tam jsme zažili parádní věci před těma 20 rokama, pojďme, ještě nejsme úplně tak starý, pojďme si to zažít ještě jednou, nevíme, jak tady dlouho budeme na tom světě, tak prostě jdem a zažijem to znovu, tak o tom to je. No. Zpěvák, to byla opět sázka na jistotu. Přesně tak, radím je jistota. A my si slibovanou písničku právě teď poslechneme. Skupina Hektor, Radim Píbil, ještě jednou. Za rybami světových moří, to je dokumentární série, o které si dnes ve vysílání Českého rozhlasu Vysočina povídáme. Hosty dobrého dopoledne jsou dnes Tomáš Poul, Zdeněk Řežucha a Roman Svoboda. Na co si dát pozor a co třeba rozhodně nepodceňovat v Chorvatsku? Já bych nepodceňoval to, že když budete na otevřeném moři, tak tam můžete potkat i žraloky, což jako v Chorvatsku, jako kdo by s tím počítal, že jo? Ryby, že to říkáš zrovna ty, který si nevěděl, že tam ti žraloci jsou. No já jsem to skutečně nevěděl. Ano, skočil si do vody, no. Skočil si do vody i přes varování toho lodivoda. A kluci tě potom tahali z vody. Přesně tak, tak to bylo. Tak to bylo jinak, protože já jsem to varování neslyšel, že jo? No. Jo, já jsem chytal. Ale výsledek je stejný. Ryby je typický konzumní prostě turista, který by tam měl na tu pláž se vyvalit bez těch informací a ty lidi ty informace taky nemají, že jo? Takže oni neví, že ty žraloci tam jsou. Řekli si, v Chorvatsku žraloci nejsou, no na plážích ne, ale na těch otevřených vodách, jo. Člověk musí vědět, co teď může tak jako a nemůže. Koukám pod stůl, jestli má obě nohy, jestli to dobře dopadlo, ale to necháme možná na divácích, aby se podívali v rámci dokumentu. Já vás můžu ujistit, že se mně nic nestalo, protože zatím mám sakramentský štěstí. Ještě v Ománu jsem měl štěstí, teď jsem měl štěstí a já doufám, že se mě ještě dlouho bude držet. Já si jenom říkám, jak to děláte, že vždycky u těchto situací je právě ryby. Že se to vždycky stane tobě, víš? Já nevím, jestli mě tam nějak podvědomě prostě strkají. Ne, v Ománu spadl, tam bylo prostě tak, že zažraný prostě do záchrany té ryby, že úplně zapomněl na nějaký půd sebezáchovy a v Chorvatsku prostě bylo teplo a se rozhodl, že se prostě schladí a nenechal si to vymluvit. No to také, on si ty věci jako nenechává vymluvat. No on, když se pro něco rozhodne, tak to tak prostě bude. Já nevím, co na to říct, jako. No na to není co říct. No. Být tebou, tak už nic neříkám. My se podíváme raději na třetí díl vašeho dokumentu Za rybami světových moří, který je věnovaný Chorvatsku. Ale ještě protože se blíží Vánoce, tak se musím zeptat, jak u vás vypadá ta štědrovečerní večeře? Jíte klasicky kapra, salát? Jíme kapra, jíme salát. Nevím, jak to bude tento rok, protože... Ale to už je zase vážnější téma. Já jsem se totiž rozhodl, že půjdu pomáhat do nemocnice přes vánoční svátky. A protože máme dcery, jedna je 12letá, druhá 18letá, tak ty by mě to možná i odpustili, že třeba jako přes ty Vánoce, jestli dostanu službu, tak že nebudu doma a budu pracovat, tak bychom si ty Vánoce odžili třeba o den dřív nebo o den později. Ale to vůbec nevadí. Tak myslím, to bude hezké v kruhu rodiny. No a kapra klasicky obalíte, osmahnete, tak jak ano, to má být. Pánové, u vás už jsme zvyklí, že ten kapr u vás moc neuspěje. Ale jo, on k tomu patří, prostě kapr k těm Vánocům patří, ale u mě třeba i halibut, že? Protože to je taková exkluzivita z Norska. Mám tam taky na Vánoce nachystanýho halibuta, takže u nás bude halibuta. Kapra uvidíme, jestli ho nepustíme, protože já mám doma rodinku, která je zaměřena na záchranu zvířátek a pokud prostě toho kapra klepnu, tak mě to asi nikdo neodpustí, tak ho budu muset dát do kabele a jít dopustit asi. To chápu, my máme taky kapra Bohouše a doufáme, že nám v kádě nezamrzne a nebude z ní aspekt. Tak já vám přeji, aby se vám vydařil i další čtvrtý díl. Budu se těšit našem vysílání. Přeji vám krásné Vánoce a zase brzy na viděnou a naslyšenou. Děkujeme. Velmi příjemně, naschledanou.